Který hrajeme? Together nebo Forever? Together, že? Tady musíš počkat prosím 5 minut. Prečo ty nemáš stiahnuté? Můžeme si zatím povídat. Jo. Tak ne, no, když nechceš. Jak sa ti páčil Deadlock? Pičina. Tebe to baví? Akože Spectre ma baví viac jak Deadlock. Jo. Ty nehrala žiadnu mobu v živote asi, ne? Mobu. Mobu? Mobám. Co? Co? Starý má crush isto. Jo. Haló! Au, ty koko. Budem sa na Discorde. Haló? Čau, tu si. Ja mám nejaké kolesa a musím ich niekde našrubovať. Zdar, Saváti, ja som koleso. Otvoril som nejakú bránu. Na čo boli tie... To musíme nějak opravit, ne? OK. Potrebujem, aby si šla dovnútra ku tým počítačom a stlačať tlačidla. Dobré. Doľava doprava nejde nič? Skús doľava znova. On to nepasuje. Teď mi hraje na hlas hudba. Že vraj to asi je dobre teraz. Mám tu fajnou hudbu. OK, a bola nejaká volanie o pomoc, nejaká frekvencia? No, jen chill hudba. To musíme otevřít tady tyhle dveře, ne? A jo, ale nemá kocku. Nájdi dieru, ktorá je z tých 5úholníka. Cože je? Z 5úholníka dieru najdi. Ty vole. Jaké byly ty čísla souřadnic? Budeš to tady poslouchat, jo? Tam je moc čísel. No, píš si. Počkej. Charlie 753, Beta 754, Delta 195, Echo 169, 481, Charlie 447. Vydrž! A však... Ale si mal napísať iba čísla. Jaj, tak počkej, tak já si je napíču. Kde mám papír? No, můžeš. 753, Beta 754, Delta 195, Echo 169, Beta 481, Charlie 447. Ještě jednou, prosím. Však tady máš doslova, máš Charlie, Beta, Delta, vole, Echo, pičo, nevím co s tím mám dělat. Jde to sem? Ty si ma nechala dole? Už jdu. Ja nemôžem... Ja nejde? Z druhé strany je vchod. Aha. Tak ide doprava, ja idem dole. Jenže tam není výtah. Tady je totiž dole. A kam by si teraz šla? Já nevím. Tam, kde ideš, vidím výťah. Co? Tam, kde si je výťah. Ale nahoře. Tady není jako moc cesta. Jo, ty musíš jít sem do toho výtahu. Idem. Protože ty, když pojedeš dolů, tak ten výtah druhý jede nahoru. A naopak. Tak jeď niekam. Ale ne tento, tam ten druhý na druhé straně. Až ti řeknu, teď pojedeš nahoru. Teď je nahoru. Vylez z toho. Nechcem, ty vylez. Ale já pak můžu vylízt, musíš vylézt. Ale nahoře vylez potom. Jseš venku? si tam, kde si bola. Ale já si ho můžu zavolat nahoru, ten výtah. No. No, nádhera. No a teraz stojíš sa tým druhým výťahom. Když on nefunguje. Musíš nejako... ideme. A já jsem Teraz dole, potrebujem, aby si mi privolala výťah, ktorý je v strede niekde. Tenhle? Ne, nehybe sa. Tenhle? Nehybe sa ti, ja ti poviem, keď sa bude hýbať, ale nehybe. Já jsem někde nad výtahama, já jsem se ztratila. Čo do mňa potrebuješ? No, potřebuji najít ten výtah, ke kterým tě jakoby zvednu. No v mojom priestore tu je výťah predo mnou a ja potrebujem, aby išiel hore. Jo, to chápu. Co máš na něm za symboly na dveřích, jakoby? Symbol je krompač s kamenným uhlím. No, tak ten já potřebuji nějak dostat dolů, protože ho mám nahoře. Ale ja nemám prístup k ovládaniu. Mám tu iba ten jeden výťah s uhlím. A ten posúvam. To bude víc složitější, než jsme si mysleli. Kámo, to je strašná chujovina. Jo. Jau? Skús dať tento výťah vyššie. Nižšie? Vyššie. Co? Vyššie. Vyššie! Můžeš mluvit normálně. No, dostal som sa niekde, kde som predtým nebol. Nice. Už se ani nepamatuju cestu pryč, chápeš? Pohol som niečím. Nice, mám ten výtah, vydrž. Kam ho potřebuješ? Daj ho vyššie. No a teraz ho daj nižšie. Mám ďalší výťah a to je Dinosaurus Diamante. Aha, tak vydrž, já tam jdu. Ale já potřebuji nějak
přivolat ten krumpáč, hele. A kde chceš ten krumpač? Nahoru. Asi dobrý. Jsem nahoře a ty desi. Dole v dinosaurovi. No tak sa ťukaj nahožu. Vidím ťa! Ahoj! To je celkem strašidelný tady. Ajaj. Čau. Nemáš tam oranžovou nebo modrou pačku? Počkaj, skús dať červenú. OK, zamkla si ma a teraz skús modrú dať preč. A já nemám modrou. Prosím. Já nemám modrou, já mám jenom červenou. Ale... Vadné. Ja vidím niečo, počkaj, vidím. No našiel som modrú pačku, ale je tu úzky otvor. No, já modrou potřebuju. Jo. Tak, poď si po ňu. Ty si vravela, že máš oranžovou, jo. Já mám červenou, ale potřebuji buď oranžovou nebo modrou, jsem říkala. Mám modrú. Ne. Para. Čau. Bye, have a great time. Tu nemám byť. Asi ne. My jsme v prdeli. Nejsme. Potřebujeme zas modrou, ale já potřebuji modrou. To je strašná chujovina. Nemáš Bobby nebo Saně? Nemám. Ježi. Kaču! Připla jsem. Fakt nečakané inak. Aha, zrobila si ďalší mesiačik. Nice. Zomrel som. OK, mesiac je dobré, mesiac je správne. A čo keď to proste jumpnem jak frajer, počkaj. Prosím ne, prosím. By som mohol zvládnuť, či? Já nechci od znova. Zomrel som. 2 se rovná A3. Šín Viktor daroval 1000 korun českých. Čau, Ještě jednou, prosím. domluvili jsme se starým, že ti to A4 přepošlu voda já, a aby si E5 Čep voda. zas neřekl, že po tobě jde, což samozřejmě není pravda. Poděkuj, když tak rovnou jemu, užívejte run, stream. Děkuju, Domča. Cože si po mně chtěl. A4 voda a E5 voda. E5 voda. Ale já E5 nezměním. Halo? Dostal som nejaký kolik do ryti a svieťajúci a neviem jak ho pomoc. Halo, žiješ? Jo? Jsem v místnosti, kde mám barevné páčky a svítící kouly s elektřinou. Tak zasvieť mi. A jak mám vědět jak? Ja potrebujem ísť do diery. Halo? No, mám tu trezor, ktorý má plastické trhaviny na sebe asi a musíš zapaliť dôležité poradí v poradnom svetonož. Co? Tie páky, ktoré... Skús stlačiť páku. Jau! Jebla ma elektrina. Dobre, potrebujem svetlo tu spojiť nejaké tie bomby. Já potřebuju barevné kombinace. Mám to! Mám oranžová, mám červená, mám zelená, mám modrá. Super! A teď? Tak daj... šipas. Tak daj na Ochu, jestli se nerozbrším z tohohle, tak nevím z čeho, protože toto je úplně v p***. Nechápu, co tady máme dělat. Ty co to je? Takže červená je nalevo, zelená je napravo. Je. Dobře. A z té červeno-modré potřebujeme jít na někam a já potřebuji vědět kombinace, jakoby mělo by to být první nějaká kombinace. Kombinace modro a oranžová. Kam můžu jít z té modro-zelené? Modrá a oranžová. Tu nemám. Tak naspäť do modrej možno. Počkej, niečo si zrobila, ono to vsi... Jo, máme to. Ježiši Kriste! Já to nesnáším tu hru už teď. Insane na první pokus. Jo, to bylo na první pokus, chápete to?